jsem rád, že jsem se poprvé dostal do takového to prostředí. Já jsem narodil v roce 35, 27. listopadu. Možná pro vás trošičku zajímavý, to se ještě jezdilo vlevo. V té době vládl. Byl prezidentem Tomáš Garrigue Masaryk a od té doby do dnešního dne se zažil 10 prezidentů. Do obecní školy v té době zuřila druhá světová válka a já jsem absolvoval po první třídy do páté třídy vlastně školu, kde jsme měli vyvěšeného Hitlera, prostě německý představitele. Zavili jsme se potom blíž do Prahy k jednomu zvláštnímu takovému domu, což byla Žižkovská sokolovna. A to byl rozhodující krok v mém životě. Bylo mě 10 let a já jsem tam začal chodit, původně se tomu říkal do Sokola. To bylo takovéto cvičení, to možná ani si neuvědomujete, to jsou, co se cvičilo na značkách a předtažit, upažit a dřepy. A to mě teda vůbec nebavilo. Teprve, když jsem asi třetí to cvičení zaslech rány z vedlejší místnosti, tak jsem tam juknul a tam jsem zjistil, že tam trénují basketbalisti. Čili já jsem se tam nějak ochomejt, a protože už jsem někdy měl 190 cm, tak mě okamžitě brali a já jsem během měsíce tam hrál prakticky ligu za dorost Žižkova. Okamžitě se vyrojili zvláštní lidi, kteří měli pásky, začali se říkat revoluční garda. A tyto lidi, ač nikdy v žádném odboji třeba ani nebyli, ale byli to takový hrdinové v uvozovkách, že vytahovali z domů Němce a prostě řadili je před dům a fackovali je a ti Němci jako museli ty barikády rozbírat. Já si pamatuju, já jsem znal naproti v domě bydlel pán, který hrál Němec, který hrál na Václavském náměstí v kavárnách na harmoniku. Samozřejmě, že ta revoluční garda tam vnikla do jeho bytu, vytáhli ho ven a přezali ho, jak kdyby, já nevím, kdyby prostě vraždil. A já jsem na to koukal z okna. Ten Němec prostě byl v takovém zoufalém stavu, že skočil pod tank, který právě projížděl. Mezi náma ten flek budu vidět celý život. Naši přišli na to, že by bylo nejideálnější, kdyby šel geometra. To je venku, prostě venku, v prostředí pořád venku a že to bude na zdravém vzduchu. Jsem byl vlastně pořád venku. A teď jsem měl pár lidí, pěti figurantů. No a teď jsme měřili města, měřili jsme lesíky, záhumenky, mosty přes řeku, já nevím, i vesnice různý. No a když takovou práci děláte potom 20 let, tak vám to začíná tak jako česky řečeno víc krkem. A u mě bylo něco ještě horšího. Já jsem ztratil prostě zájem o přírodu. No. Já jsem prostě přírodu začal nenávidět. Já jsem městský typ, proto taky vznikla knížka v Zlovalských kavárnách, kterou jsem sepsal, to už bylo později, protože to jsou vzpomínky na ty místa, kde jsem rád trávil, když jsem se setkával s lidmi a kde mi řekli prostě nějaké vždycky zajímavosti. Kurs skončila geometřina, to jsem potom dělal teda v novinách a v časopisech vlastně celou můj praxi a já mám 2500 rozhovorů doma. Cestování mě chytlo, protože ta totalitní doba, ta mě nutila jenom teda jezdit k moři v NDR nebo do Bulharska. Když už se někdo dostal do Jugoslávie, tak to už musel mít nějaký známý a to už pouštěli nejraději, protože už tam takhle emigrovalo hodně, jo, do Itálie. A tak když to prostě prasklo, ten režim, tak bylo první, co mě napadlo, začít trošku jezdit.
Já jsem byl mezi prvníma, kdo jel autobusem do Benátek, jo. Prostě to bylo na dva dny, jsme spali v autobuse a já jsme jeli tam a na zpátky. Je město, který připadá 80% lidí jako šílený. Jo. Prostě tam je takových věcí nesmyslených a mi se to strašně prostě hrozně líbí. Jo. Tam jsou přece jenom ty čtvrtě jednotlivých domů, každý má, tam je postavených 5 domů jako v New Yorku třeba. Jo. Tam je tam Socha Svobody a ten Empire State Building. Tam je jako zmenšení. Na druhé straně přes hlavní ulici je Paříž, tam je malá Eiffelka. Já jsem absolvoval 30 zemí, jsem si to tuhle psal. A jsem už v takovém stavu, že už mi to stačí. Už nějakou, takový ten zájezd, škoda, že jsem nemohl mluvit třeba o té Austrálii. Jo. To je přes 22 hodin cesta tam. A já jsem do té Austrálie, tam jsem byl dvakrát a proto apeluju na každýho a apeluji tím na vás, učte se jazyky. Prostě ta angličtina, to je základ, teda tam prostě je to, se domluvíte všude. Učte se prostě, ať je to, ať jste ve světě, ať se cítíte ve světě jako doma. Basket, takže jsem začal v těch 10. Hrál jsem za dorost na Žižkově. Potom zašla ta škola gymnázium, začali jsme hrát s kamarádem za Slavoj Vyšehrad první ligu. To bylo takový, jsme si uťukali opravdu to nejvyšší, ty tréninkové dávky. A teď jsem teda byl v Plzni, tam jsem hrál za Spartak Plzeň. Po 2 letech mi řekli, hele, potřebujeme pracovníka v Sokolově na středisku geodezie. Tak jsem nastoupil do Sokolova, já jsem spal se, kdy tam, spal jsem se, jak tam bylo budu. A ten inženýr mi povídá, hele, víš co, užij se tam. Tak jsem mu to splnil prostě. Potkal jsem hezkou holku a vzali jsme se, no a mám dva kluky. 4 vnuky a 2 pravnučky. Pak jsem přešel do Karlových Varů a už 53 let hraju za Lokomotivu. Takže já v současné době hraju za veterány. Už taky 80 let, už žádný zázraky nejsou, už nejsem z nejrychlejších. Jo. Ale ta ruka tam pořád je ještě. Jako. Trénuju, prostě každý týden dvakrát trénuju. A kluci mě pak vždycky nechají zahrát třeba 4 hodiny, protože já jsem tam teda byl samozřejmě hodně jako nejstarší a ty mladší kluci, tak tebe tak 60 třeba, no. Což je vlastně rozdíl, ale dělá mi to jako dobře, vzhledem k tomu, že mi nedávají najevo, to, že mi říkají dětku, jo, to je normální, to beru jako, ale nedávají mi najevo, že třeba, já nevím, že už nestačím, nebo tohleto, já si to svoje tam uhraju vždycky prostě nějakým způsobem. Když už potom jako ta novinářina končila, taková ta denní, to řemeslo, no tak jsem měl spousta podkladů, ještě když jsem byla sportáka, tak jsem měl, hovořil jsem se spousta lidmi, s funkcionáři, že jo, a zajímalo mě, jak ty jednoty tady vznikaly. A tak jsem se dostal k těm datíkům takovým, co tahali potom spod postele prostě noviny a ukazovali mi výstřížky. A tak jsem z tohoto prostředí jsem dal dohromady sport na Karlovarsku, kde mapuju od Aquabel, podle abecedy, až po vzpírání vznik sportovních jednot v Karlových Varech. No já prostě v tom pokračuju, dělám. Oni si občas noviny někdy mě zavolají, že by chtěli napsat tohleto a tohle o čem. Bohužel píšu nekrology hodně teď, protože ten můj ročník je to, jak to umírá, jo, takže já tedy mě znám všichni, že mě volají, abych třeba napsal něco, co prostě je
zazpomínal na ně.